Štěpán Lukeš v jednom z rozhovorů pro Chomutovský web přiznal, že otec obou, dá se říct v tuto chvíli už extraligových hokejistů, bude hodně rozpolcený, komu fandit. Jak sám přiznal v jednom z rozhovorů, hokej mu pomáhá, aby se co nejlépe vyrovnal se smrtí tatínka. Teď František Lukeš posunul krásně na Lukáše Válka, nevolil zakončení na svého bratra. Takže Piráti poté, co jednu přesilovku dohráli, mají šanci na reparát. A znovu je tam ta elitní formace pro dnešní zápas a je to gól. Michal Vondrka si počkal v pravém kruhu navazování na ide Chomutovským hráčem a Litvínov má k dispozici druhou početní výhodu. Chomutov tu svou druhou využil, uvidíme, jak si bude počínat domácí verva, která kombinuje a teď to byl právě Stanislav Díc, který mohl potrestat faul sám na sebe, ale maska Štěpána Lukeše byla proti a tím pádem vede 1-0. Tak, 4-4 a Jakub Černý zavěsil nekompromisně. Štěpán Lukeš byl hodně brzo na ledě a Jakub Černý našel skulinu nad jeho lapačkou a vyrovnává na 1-1. Zahákování nakonec Marek Tomica dostává 2 minuty. A Litvínovští mají příležitost otočit utkání. Teď obrovská šance, ve které se po přihrávce Jakuba Černého ocitl Josh Nichols. Tu je teď pod tlakem ve svém obraném pásmu, byť se Litvínovští do zakončení nedostali. A teď Tomáš Slovák vystřelil rozehrávku, může jet sám a je to gól. Tomáš Slovák vystřelil, Pavel Kantor vyrazil ten kotouč před sebe, no a tam i přesto, že byl tísněn, zakončil dojíždějící Jakub Sklenář, který tak už v dnešním utkání zapisuje druhý bod, takže to vypadalo na snadné vyhození, nestalo se, Havlíček přihrával, ale tak, no tak teď Štěpán Lukeš předvedl parádní zákrok. Litvínovští to podle mého trošku překombinovali. K vidění několik hraničních zákroků, které rozhodčí ponechali bez povšimnutí a teď Petr Koblasa, Jan Havel tam ještě posouval a Petr Koblasa domlátil kotouč do branky. Tak teď si Jan Havel a Petr Koblasa počínali hodně důrazně a druhý jmenovaný Petr Koblasa přece jen dotlačil puk za Pavla Kantora a posílá Piráty do dvoubrankového vedení. Trnout na trestné lavici, ale vzhledem tomu dvougolovému vedení se nemusí bát, že by o něj Piráti přišli. Tak teď měl Štěpán Lukeš i trochu štěstí, že trefil přece jenom aspoň trošku hokejku Jakuba Černého, který už se chystá na zakončení do prázdné branky. Tou sirenou zápasu se vazuje ve středním pásmu, ale předpokládám, že se s utkáním dohraje to tak. Takže po třetinách 0-0, 1-2 a 0-1 vítězí Chomutov v Litvínově a připisuje si druhou výhru v normální hrací době v přípravě za sebou a celkově čtvrtý úspěch v sedmém utkání. Naopak Litvínov odchází z ledu po čtvrté před novým ročníkem Tipsport Extraligy, poražen po 60 minutách hry.